Krásné ráno, tak ani zprávám se. Svatba samozřejmě nevyhnula. O svatbě prince Williama s Kate Middletonovou vás budeme průběžně informovat po dobu celé snídaně s Novou. A teď se podívejte, jak předsvatební večer prožívali novomanželé, kde byla královna Alžběta II. A co na to podaní jejího veličenstva. Je to doslova pohádkový příběh. Urozený princ se zamiluje do krásné a vcelku obyčejné dívky. Celé to je jako variace na pohádku o Popelce. Na veřejnost se dostaly snímky z brusu nové Škodovky. Špionážní fotograf nachytal prototyp nového vozu při testovací jízdě v Indii, kde má Škoda továrnu. Podle odborníků by mělo jít o levnější vozidlo, které by mohlo být uvedeno na trh nejpozději za rok.